Proč zase já? No dobře, čau les lidi. Já jsem Dorn a vítám vám u dalších prasárniček. A důvod teda je, když je línej tady masér a neumí to tady vysvětlit. Já nejsem línej. Ne. Já jenom těžce pracuju, víš co. Jo, dobře. Mám teď. Čau lidi, vítám vás u pokračování, no spíš začátku nové série, protože Dornovi se něco přihodilo, bylo to napsané i u druhého videa jakoby, nebo to bylo třetí díl, teď už nevím. A začínáme znova, tentokrát Washington DC, asi dalo by se, čumím ti na prdel, ale to nevadí. Doufám, že zase spadnu. Se mnou je tady vlastně pan Dorn, Dorne, kdo jsem já, představ, kdo mě nezná. Nekoukej... Ale jo, je tady nějaký ten masér, že jo, masér? Jasně, a nekoukej mi na pendíka, to se nedělá. A ty mě na něj koukáš celou dobu. No, dobrý. Jinak čau lidi, já vás vítám u tohle z toho teda videa a budu se těšit na prasárničky v té levě. Ži. Hele, skákání je dobrovolný. Co budeme dělat? Nejdřív si asi uděláme, nebo uděláme průzkum v prvním díle, co? No jo, jdeme tamhle do tábořiště. Dobře, já si skočím znova. A nemůžu běhat, jo? Zlomil jsem si obě haxny, možná i kostní moučku. Já taky, ale na ty věži. Hele, teď se... Vzal jsi ten nůž. Tam nějaký nůž byl. Jaj, ty se želáma. Tak pro něj dojdi, ty budeš dělat posluhovače, když máš AKáčko. Padej, tam, mazej. Další věc, proč je to takhle jakože neostrý, kvalita, grafika, musel jsem si to stáhnout zase kvůli tomu, abych mohl v klidu natáčet a nebyly nějaký dropy. Vy to nevidíte, nejspíš ani neuvidíte v záznamu, když to bude vyrenderovaný, že jo, Dorne, tak neuvidějí vlastně FPSka. Tak. Co jsem chtěl dál, nevím. Co jsi chtěl dál? Já jsem chtěl dál si dát na toto zaměřovat, ale nějak... To, dobrý. No a máš tu kudlu? No ona, promiň, ona to nebyla tak trošku kudla, já jsem si splet, ale tady máš mačetu. No tak to aspoň, že tak? Tak. Hele, on to vzal do druhé ruky, to je nějaká novinka, ne? Nezdá se mi to. Dá se ti to, dlouho jsme to nechali. Ale já bych mohl tady snapnout možná i ty zombíky z toho. No to bys mohl, no. Jenže já to, jo, vidím. Tak já snapnu toho modrýho. A my jsme zapomněli hlavně na to, že jeden díl bude u mě, jak to bylo předtím, že jo? A jeden u tebe. No já bych si, hele, já bych si měl nejdřív najít nějaký hadry. Ty stojíš nad vodou, nebo levituješ, nebo co? Ne. Ne? Já tady... je to na tvý mačetě. Co je na mý mačetě? Musíš zabít toho, který stříká ten jed. Ano, zabijem ho. Neseká se ti to? Ne, mám 13 FPS, 14, no. Takže tak, zhruba. Akorát, že všechno musím mít stažený. Jo, už abych měl první počítač svůj sestavený zase po dlouhý době. Hele, vidláci, pojďte na návštěvu. Nevadí? Mám. A taky bude. Ne, já jsem řekl, že ten modrý. Aha, dobře máš. Počkej, lákej ho na sebe a vyhejbej se, já ho zabiju. Tak, mám 3 experience. Dalších. Jo, hlavně do toho nešlapej, prosím tě. Cože? Au. No hele, tamhle je další vidlak. Ne, to už není. Ten je můj. A nebo víš co? No cože není, koukej. Je, gatě. Moje. Ne. A sebral? Jo, mám gatě. Z něj vypadly army gatě, nebo co? Kámo. Headshot. Beru. Sejmi ho. Ne. Proč všichni... Všichni jdete po mně a ne po Dornovi, ty vole. Hovada. Já jsem pěkný. Jo, koukal jsi na ten poslední díl? Nekoukal. Jde po mně ten neviditelný. A tady musím rozbit ty šachu. Au. Šachy. No, ten je pěkný na hovno, vole.
Ej, ale já mám 24 AP. Já 47. A jako myslíš, že já je dám oba? To ani náhodou, ty vole. Já nevím, po kom dřív. Já se vezmu kůž a pomůžu. No, kůž už. Už jo, abychom měli nějaký barák. Vůbec nevím. Nemáme mapu, nemáme GPSku, abych nezapomněl, že jo? Já to tady, no, ale vidíme se, takže se zkus furt respawnovat prostě, než budeš u mě. Dobrý. Já mám pro tebe nějaký věci, tak se respawnuj. Ty vole, a mám mlíko nebo zkažený, počkej. Ježiši, mlíko ti můžu udělat domácí. A dokonce mám i vít. A k čemu je vít? K čemu je vít? Juice? Jo, to je to škaredý město, kde bys mohl tak bejt, ty vole? Tady za kopcem. Když to nenajdu, tak se respawnu. A zase přijdu o všechno. Čekaj. Oh, prase! Jo, ty jsi chtěl podojit krávu, že jo? Co jsi to říkal, když jsme zkoušeli záznam? Jo, podojit krávu, no trošku zezadu. Ale víš, že mě to může tisíckrát spawnout úplně někde jinde? Může, ale nemusí. Jo. A nefunguje tady TPčko? Zkus to. Nefunguje. Jsem to zkoušel. Ach bože. No tak dobře, no. Tak já zase umřu. To s tebou hrozný. To se mnou. No tak nechceš zemřít, tak musíš zemřít masér, že jo? No dítě, takhle čeho je masér. Hele, když se zabiješ, tak bychom měli být vedle sebe, už jsem po druhý na tom stejném místě, jako. Tak tam to bude určitě dobrý, ale my potřebujeme být na mém místě, takže jako... Jako víš, že jsem ztratil sekáček na to, na ženský? Já ho mám. Na dlouhý chlupy? Jo, mám ho. Máš jo? Máš úplně ten stejný, co jsem ztratil teďka kvůli tobě, jo? No, tak ten ne, ale mám mačetu na ženský. Takže jim pěkně ořížeme. Ne, dobrý. Ne, žádný řezání, pěkně depilaci pod paží a... Ještě jsem do toho nemocnej, takový věci, když bych to měl vyprávět, tak... Já jsem fakt, nechci se fakt zabít, já jsem zase u toho letiště, ty vole, nebo co to je. Ty vole, nákladák, počkej, tak já to zkusím jinam. Ne. Já chci auto. Nemůžu. Ale tak auto chce každý, já jsem se ho taky chtěl koupit a ještě mi to nedovolili, že mi není 18. Ale tak musíš do Ameriky, na Spojený státy. A co mě? Tam to budeš... Borůvky. 2 litry, nebo co to tam... Borůvky. Tam to budeš... No jo, ale jsou na ceduli, na billboardu. Tam to budeš hurgovat jakože ti je 12. A přitom řekneš, mně není 12. A přitom ti vlastně ani 12 není, ale hele, to je úplně jedno, jsem u nějaký vesnice, kousek od toho. We'll be right back.
to je. Jo, evakuace. Hele, už tě vidím. Konečně. Po 10 hodinách trápení jsme se našli. Jupi, a je. A tamhle je voják. Tak vojáka si tam nechal. Je. No, já ti přivedu kámoše, pojď. Ahoj. Ale zas nemám bar. Já nemůžu utíkat, vole. Pomoc. Ta hra je trošku asi rozbitá, se mi zdá. Proč? On mě nechal, kde seš tamhle. Happy. Máš aspoň sekáček nebo něco? Já jsem tady. Tě vidím. Nechceš pozvat kamarády na party? Ježiš, ty co děláš? Musíme najít auto a upít. No teď se snažím, ani nevidím, jak rychle můžu utíkat. Ne? Nemám tady vůbec nic, žádný ten toolbar. No. Se k tobě snažím dostat. Já se snažím zabít zombíka. Tebe vedu ti dva kámoše. Ne, neveď. Já musím. Ne. Jo, další, další. Pojďte hoši, je jich 5, 6 no, možná. No, pojď za mnou. Ty pojď za mnou. Nemůžu, já musím. Kámo, vypadá to, že oba dva umřem. Já jsem naživu. Zatím. Ale nemůžeme se sejít jakože a jít spolu. Ganja style. Vylezem to nahoru. Nemůžu. Se jich nezbavím. Jo, už dobrý. Jo, a už jdou zase za mnou. Mají svoji skladbu. No to si děláš srandu. Ale vidím tě. Jo, já utíkám před ním a ty vole, ještě tři kámoši, tři bratři. To je tři bratři v triku, ty vole. Nechte mě. No, fuj. Co vy dva? Já potřebuji něco. Vidíš mě? Jo, já vidím tebe. Ale tam se mi nechce. Já jdu tady kousek, jo? Co to je? Nějaký satelity. Jo, tady můžeš podojit krávy, jak jsi říkal. Jo. Vidíš to? Nevidíš. Dělej, máš? Nemáš? Hele, tady jsou chemický, ty jo. Jaká laborka. A mám auto. Mám auto. Možná mám auto. No, ale ty neumíš řídit. Ale umím řídit. Neumíš řídit. Umím. Neumíš řídit. Umím, už jedu. Kde jsi? Beru si to druhý auto. Není skoro benzín, ale dělej. Co? Tamhle ještě jedno auto. No, já vím. Vy jste ho měl vystoupit, aby byl benzín, že jo? Je v tom benzín. No, jenom asi kolik jsem tam měl, 16%. 11. Tak jedu. To vypadá, jako když nemáš kola. Jak to já musím mít stažený. Jedem. No jo. Vem si svoje auto. Počkej, chceš jít do toho města? Ne, vem si svoje auto. Jedu. Jedem. 9%, to moc daleko nedojedu, ale dobrá. Já 8. Tak jeď. Čiče, mi to sluší, jak jsem nahatej. Kam jedeš? Jdeš kácet stromy? Ale... No, chtěl jsem, ale vypadá to, že to nejde. No už to nejde. Už to rozbili. Ne, nerozbili, ale tímhle autem moc. Víš, co je dobrý? Sejmi je. Já rozbiju tohle zombíka. Pojď, pojď, pojď. Tamhle toho zombíka. Jo? Na tobě jsou ty ostatní. Je tady jeden. Ale nechce zdechnout, jako. Přejiždím tam a zpátky a ono nic. Si jedu moc pomalu. Je. Neumři. Dobrý.
tak. To se kouknout nahoru. Cihly, Tam jsem chtěl jít já, ale jo, nevadí. Cihly si vem. Počkej, ale už já nevím, jestli to jde sebrat, že jo, mě to neukazuje nic. Nevím, jaký je důvod. Tady už někdo ukradl zbraň? A nebo tady žádná nebyla? Nebyla. Ne, tyhle jste chtěli se nedají sebrat. Tak jo, pro dnešek asi padla, ne? Ale asi jo. Takže zdárně jsme se našli a můžete se těšit na další díl, tentokrát... My asi za kamerou postavím základ domu, protože, tak trošku minule, prostě víte. No, kteří se nedívali, tak to nemůžou vědět, tak to udělej repe. No, tak prostě, tak trošku jsme to se snažili natáčet a místo toho jsme se celý video hledali a nakonec... Stejně to. A stejně by trvalo strašně dlouho, než bychom nadělali suroviny, tak to uděláme za kamerou a potom vám dáme vědět. Prostě... Takže já myslím, že to je dobrý, takže asi ode mě máte čau a Maser vám ještě něco řekne. Takže čau a příště uděláme v offscreenu nějaký ty základy, zkusíme se nabendit. Takže udor na druhý díl. Ale jako na to, že to jede 11-12, což je 14, dobře. Jo, tak se to... No akorát sere ty vole.